buďte někde poblíž, ať to nepropásne, tak jste připraveni vypovídat ceny. No a předtím, než se do toho pustíme, tak se dnes můžete podívat na 20 chlapů. Přesně tolik je Dead Show Exhibition, kterou pro letošní rok tady v Brně připravili PS Rock Pardubice. Je to neskutečný, ale strašně málo komu najdete v tancování vůbec. Málo kdy se stane, že na planetu více jak 1, 2 frajeři, tady je hned 20 v rámci Show Exhibition, která vítá všechny věkové kategorie, představí choreografii s názvem Little Devils. A Show Exhibition na parketu teď Rock Pardubice. Whatever happened to the heart? From the passion to the heart. It's about the battery to the in the park. She was expression on it. I don't know it. I wanted to blow back. It's so the passion to the flows go back. Radio's like it. You'll show my passion. As those doing it, I'm gonna take it back. Before it's 100 G's of pop. All you need was a little time and beatbox. The problem with the B-boys like shows up. Only having 2 steps. Hip hop, hip hop, hip hop. It's showtime. Stačí vzadu jsou úplně zničený, úplně rozseděný a ty kluci by se normálně distanci běhnou. Je to vidět krásně, jak se vám tancovalo? Dobře. Dobře, co říkáš na starší kamarády, jsou šikovní nebo mají co dohánět ještě? Jsou dobrý. Jsou dobrý docela normálně, tak se podívat, jak to viděla porota. Prosíme známky teď! Jedna! Nosení pro plně pánský tým, který dneska vyšel do Show Exhibition, kde samozřejmě